Jak hodnotíte programovou konferenci a nový formát, který si vybrala? Já myslím, že je dobrý nápad, aby sociální demokracie více otevřela svoje interní diskuzní fóra také nestraníkům, osobnostem, které jsou respektovány v jednotlivých oborech lidské činnosti. Včera to byla například debata z politology a filozofii na téma dalšího rozvoje levice, nejenom v České republice, ale také v Evropě. Dalšího hledání identity sociální demokracie a pojmenování našich klíčových problémů. Myslím, že by bylo velmi dobré organizovat častěji takovéto otevřené diskuse, a to nejenom před komunálními a senátními volbami. Doufám také, že je to začátek nějaké reflexe uvnitř sociální demokracie. Konference otevřela témata, o kterých teď budou debatovat členové ČSSD před blížími se okresními a krajskými konferencemi a také před nadcházejícím sjezdem. Já myslím, že by bylo velkou chybou, kdybychom si mysleli, že to bude uzavřený proces, že za 3 měsíce teď prostě přepíšeme nové teze, ty pak odhlasujeme na příštím sjezdu a tím bude vymalováno a hotovo. Sociální demokracie by měla být permanentně diskutující politickou stranou. Stranou, která bude vnímat reflexy, která nebude uzavřená, zapouzdřená pouze sama do sebe. A ta diskuse musí probíhat jak uvnitř členské základny, to nemohou být pouze osvícené nápady z Pražského lidového domu, ale otevřená diskuse od místních organizací přes okresní a krajské organizace, a stejně tak bychom měli být v permanentním kontaktu také s celou českou společností.